Navštivte CreepyCon, festival záhad, nadpřirozena a hororu. A možná Creepypast. Více na creepycon.cz, našem Facebooku, Instagramu, anebo po skončení tohohle videa. Dámy a pánové, já jsem Preza, tohle je kanál Heavyteddies a já vás vítám u dalších fotek, které by neměly existovat. Ty fotky jsem ještě neviděl, což je výhoda toho first feelingu, že ho zažiju stejně jako vy, když se na to video budete dívat. Zároveň se může stát, že ty fotky budou stát za nic, ale no, v takovém případě by to video asi nevyšlo. Nebo ano? A já si nejsem úplně jistý, co máme vidět. Dobře. Tak tady je očividně nějaký Eber soldat. Doslova. Tady je nějaký behind soldat. Buď je to fake, nebo nějaká hrůzná síla ze záhrobí, a nebo jenom někdo, kdo se nelíčí a ty kamarádky ho sebou berou jenom z lítosti, ale na fotkách musí být vzadu. Jsou tady 4 lidi a jestli umím dobře počítat, tak většina lidí má 2 ruce, to znamená, že bychom měli napočítat 8 rukou. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, dobrý. Já jsem zapomněl spočítat ty, které jsou si svěšené podél těla. Tak to vychází, ne? Nebo... Aha, počkat, ještě ten v tom bílým nalevo vlastně má svěšenou ruku. A teď začíná legrace u toho kluka vzadu. Já bych řekl, že jeho ruce jsou ty kolem krku toho kluka uprostřed s kšiltovkou. A kolem toho kluka s tím tričkem Slipknot. Potom je otázka, či je ta 9. ruka. OK, tak na téhle fotce je asi nejděsivější, že tahle panenka má lepší pokoj než já. A... docela děsivý výhled, to možná vyvažuje. Tady hádám, že se asi myslí to vzadu v tom okně. Nebo možná ten nepořádek vpravo dole, ačkoliv když se tak dívám po svém pokoji. OK, tak tady úplně nevím, co mám hledat. Ani ten kruh úplně nepomohl, co to je? Tam někdo jako stojí? Já to fakt nevidím. Lidi, napište mi dolů komentáře, jestli to vidíte, protože... já tam fakt nic nevidím. Tady samozřejmě chápu, proč to má být děsivé, že to na ten filtr dává psí uši a čumák všem obličejům a tady to očividně dalo psí uši a čumák někam do prostoru. Ale vzhledem k tomu, jak je to malý psí čumák a psí uši, tak bych možná spíš přemýšlel nad tím, že to je nějaký fail a že jednoduše si to spletlo jeho ucho s nějakou další tváří, možná v kombinaci s pozadím, ale... Těžko říct. Jako asi by mě to taky vyděsilo. To, že se takhle fotí nějaký muž, nebudu řešit, protože žijeme v moderní době. Takže proč ne? OK, tak tady je zase nějaký kouřový tvor nebo něco takového. Já nevím, tady na těch fotkách je to takové diskutabilní, protože já si myslím, že tam velice často se kouří a je tam zaprášeno a tak dále a tak dále. A tohle jednoduše může být úplně cokoliv. Tady tihleti prašní duchové jsou pro mě nejméně uvěřitelní, protože to může být fakt cokoliv. No, ten obličej vypadá trochu jako možná i dětský obličej, ale zase všichni víme, jak funguje lidský mozek. Jednoduše vytváří smysl tam, kde je nesmysl a velice rád vytváří tváře. A tohle je creepy, jako... hej, mě toho kluka líto prostě. Jo, my jsme vyhráli, pojďme si dát společnou fotku, ať navždycky vzpomínáme na tenhle krásný den. Hej, kluci, počkejte na mě, já jsem se ještě nevysprchoval. Kluci, jo, jsme tady všichni, jo, jsme tady. Kluci, já se ještě Tak tohle bude asi jenom nějaká chyba toho Photoshopu, nebych řekl. Nebo nevím. Možná je nějaká nová móda takových umělých rukou kolem ramen, nebo já fakt nevím. Já už viděl takových na první pohled módních blbostí, že by mě tohle vůbec nepřekvapilo. Jako možná si říkáte, proč by někdo nosil na rameni ruku? Proč by někdo nosil kalhoty u kolen? Ano, sej! Tohle je trochu znepokojivý, to uznávám. Tohle je divný. Hej, to je Edgar Allan Poe? Na tomhle mi nepřijde nic divného, prostě jsem se chtěl kouknout. Jo, to je teda úchyl, fuj. OK, já si myslím, že tady bychom možná měli dneska skončit, protože tohle už je docela na hraně YouTube pravidel ohledně nějakého sexuálního kontentu, ačkoliv se nejsem úplně jistý, jestli se nějak řeší propojení ektoplazmy, ale rozhodně vám řeknu, že tahle fotka by neměla ukazovat, protože, hele, duchové, dělejte si po smrti, co chcete. Jo, možná je prostě nuda, nemáte co dělat a tohle je to jediné, co vám ještě dělá radost v životě, ve smrti. Ale pro boha, za žádných okolností na to nenuďte dívat děti. Co jste to za lidi? Mrtvoli. Dobrou noc. Já tak nějak nevím, co říct. Jako potkat to cestou na nákup bych nechtěl, jo? Ať je to cokoliv.
Mě ani tak nefascinuje to, co to je za postavu, jako spíš, co to nese v ruce. To je deštník nebo nákup? Vysavač? OK, tak tohle je celkem známá fotografie, už jsme se tady možná o ní i bavili. Je to fotografie nějakého vojenského oddílu, na níž právě jedna taková zajímavost. Pokud vidíte ten výřez vlevo, tu zvětšeninu, kde je vidět celkem ostře jeden z vojáků, tak za ním je vidět půlka tváře ne tak úplně ostře vyfoceného vojáka. Je tak jako napůl průhledný. Pokud si tu historku pamatuju dobře, tak by to měla být fotka jakéhosi oddílu vojenského, po nějaké bitvě, během níž právě zemřel ten člověk, který je na té fotce tak jako poloprůhledný. Ta historie kolem té fotografie, pokud jí věříte, je vlastně docela dojemná, protože pokud je to pravda, tak se ten voják, i přesto, že zemřel, chtěl ještě jednou naposledy vyfotit se svými kamarády. Víte, já jsem kdysi na několika streamech a možná i v několika videích říkal, že Japonsko má zajímavou obsesi na duchy, démony, přízraky a tak dále, kteří se vyskytují v koupelnách. Já nevím, co k tomu víc říct. Tak tohle je hodně špatný Photoshop. Nevěsta na útěku. Jsou fotografie, které mě jednoduše děsí a já teď odvracím svůj zrak a mačkám šipku doprava. WTF, tohle je taky docela divný. Ne, víte, já neříkám, že to je fake nebo real nebo tak, nebo že bych se tady přímo bál a říkal si, bože, ono mě to zabije. Spíš některé fotografie jsou udělané buď tak dobře nebo působivě, anebo je realita tak působivá, že z nich mám takový divný pocit. Vlak? Aha, tak tohle se mi ani nechce asi nějak posuzovat. Nevím, na mě to působí tak jako přidaně dost, ale možná se pletu. Ježi Kriste, ale tak tohle vypadá trochu jako kdyby to byl odraz ve skle. Nevím, přijde mi, že jak je tam přidaný ten atribut té červené, což je taková jakože pekelná barva, tak mi to přijde strašně umělé, ale třeba se pletu, třeba to takhle vypadá. Ta holka umí odpočívat. Tak dámy a pánové, a s tohle fotografií se pro dnešek rozloučíme. Dejte mi dolů v komentářích vědět, která fotografie na vás nejvíc zapůsobila a která na vás naopak nejvíc působila jako fake. Mějte se krásně, pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, sdílejte, komentujte a tak dále a tak dále. Dojděte na Creepycon a dobrou noc. Lidi jsou věci mezi nebem a YouTubem. A tohle je jedna z nich. Já po renderu a po nahrání tohle videa na YouTube zjistil při kontrole, že na jedné fotografii mi tak nějak zmizel duch. Nebudu říkat, že mi to trošku nerozhodilo, že když jsem to video stříhal, tak tam ten duch byl vidět a potom na YouTube najednou nebyl. A nebudu říkat, že mi hlavou neproblesklo něco jako co když se rozhodl, že na YouTube na tvým kanále být nechce. Nicméně nevím, jak je to možný, protože když to vyrendrovaný video dám zpátky do Vegasu, tak tam ten duch zase je, takže to není chyba renderu. Je to asi nejspíš něco s YouTubem, nevím úplně co. Takže vám tady tu fotografii dávám ještě jednou. Za prvé tady máte nahoře screen toho, co tady v tom videu nakonec je, a pod tím je to, co tady být mělo. Nemám zkušenost tady s tímhletím problémem, ještě se mi to popravdě u žádného videa nestalo, respektive jsem si toho nevšiml, takže pokud někdo něco ví, tak mi to napište dolů do komentáře, protože jo, chvilku jsem byl vyděšený. Přiznám se, byl jsem. Každopádně tohle bude z tohohle videa už opravdu všechno a dobrou noc. Creepycon. Festival záhad, nadpřirozena hororu, creepypast a spousty dalších temných věcí. Již nyní se program plní a my vám můžeme představit naše první hosty. Kata Murlock a jeho temné creepypasty. Vizory a jeho temné kudrliny. Evič se svou temnou minulostí. Možná bych si měl najít někoho, kdo mi tyhle ty příměry bude vymýšlet. Petr Burian, Tereza Bebarová a Aleš Procházka a jejich temný dabing. No a seznam našich zatím potvrzených hostů uzavírají Martin Rota a Patrik Kořenář, neboli temní skeptikové, neboli zvědátoři. Dneska mi to moc nejde. Dále se můžete těšit na promítání hororů, ať už zahraničních nebo českých. Co se těch českých týče, chystáme takový malý festival tuzemského hororu, na kterém bychom vám rádi představili několik celkem zajímavých českých horůrků. Mimo jiné, pokud vše dobře dopadne, bychom měli promítat i film Sem brána. Takže pokud máte jakýkoliv nápad, dejte to vědět třeba tady v komentářích nebo na našem Facebooku. Mějte se moc krásně a u dalšího videa nebo na Creepyconu dobrou noc.